on, když to zmáčne, no. Můžem, no. Tak rejš ho, pojď stranu, ať máš když tak, tak. Boušku připravené? A jak ty pohyby, víš, ještě jednou? Tak, ne? Raz, dva, tři, a. Jo. Jo? Klapka. Co? No dupej, dupej, dupej. Raz, dva. Jo? No, no, tak počkej, tak znova. Jo, všichni, hele, počkej. Až klapnu, tak už já. Dva, tři. Jo. Tři, já tou nohu. Dva, tři. To tačí, ne? Ještě ne. Tak připravený? Ale jo. Tři, dva, tři. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, come on, it's right on the all the way. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, come on, it's right on the all the way. Come on.